Ale nazdar lidi, já vás zdravím u našeho nového iOS koutku. Ano, je to tak, iOS koutek je zpátky po dlouhé době, protože mi přišel mic, na které můžu nahrávat. Tak jo, jdeme se na to podívat. Dneska tak si představíme hru Bad Piggies. Jedná se o takovou very, very, very simple hru. Na první pohled simple hru. Je to nová hra od Rovia, která vyšla v 27. září 2012. Jdeme se podívat například na první level. Celkově hra je krásně zpracovaná a jedná se o to, že prostě stavíte takový fichtlý prasatů. Je to fakt zábava. A této hře bych dal opravdu 10 hvězdiček, protože mě to fakt nadchlo. A je to naprostá paráda. Tady teda nechápu, jak jsem tady ten level dodělal. Jo, tak. Takže já bych řekl, že fakt dobrý to je. Krásný zpracování grafický. Celkově krásný všechno. Když byste si tady tu hru chtěli koupit na iPhone a iPada, tak na iPhone to stojí 0,99 centů a na iPada v HDčku tak to stojí 2,30 euro tuším. Takže pokud máte kdokoliv zájem a na Androida to je zadarmo, co Medved říkal. Takže pokud máte zájem o tady tu peckovou hru, tak si určitě kupte nebo nějak stáhněte. Rozhodně neuděláte chybu. Já se s vámi loučím a naviděnou u dalšího iOS koutku.